Jsme reportéři ČT. Já jsem Adéla Paclíková a v tomhle podcastu vám nabídneme hlubší pohled na naše kauzy a reportáže. Reforma mocného úřadu pro ochranu hospodářské soutěže má jeho rozhodování zrychlit, ale také omezit pravomoci jeho předsedovi. V zákulisí se odehrává boj o to, jak ona vládou slibovaná reforma bude vypadat. Reportéři ČT zjistili, že šéf úřadu Petr Mlsna se obracel na instituce, které reformu mohly připomínkovat. Získali dokonce svědectví zástupců dvou organizací, kteří popsali, jak na ně Mlsnovy zprávy působily. A jak to vysvětluje on sám? O tom se budu bavit s mým kolegou Michálem Fialou. Ahoj. Ahoj, dobrý den. Antimonopolní úřad je nastaven tak, že koncentruje všechnu moc v jednom člověku. A to je obrovská moc a tento člověk je zároveň vystaven řadě tlaků, aby rozhodl takovým nebo jiným způsobem. Tu reformu, tak jak je navržena, nepodporujeme. To byli právníci z Oživení a rekonstrukce státu a pak také tajemník úřadu hospodářské komory. Michale, můžeš na úvod popsat, jak vlivný je úřad pro ochranu hospodářské soutěže, respektive jeho šéf? No, ačkoliv se říká antimonopolní úřad, tak rozbíjení monopolů nebo kartelů není možná trochu paradoxně to, čím se ten úřad zabývá nejvíc, protože největší zásah má v oblasti veřejných zakázek. Může kontrolovat až polovinu všech veřejných investic, což je přes 400 miliard korun ročně. A ta síla předsedy, který stojí v čele toho úřadu, je v tom, že je to jakýsi nejvyšší soudce. O případech, o sporech, které rozhoduje antimonopolní úřad, nejdřív rozhoduje skupina úředníků, které se říká první instance, a ti účastníci toho řízení, kteří nejsou spokojení s tím výrokem úředníků, se můžou odvolat. To je podobné jako u soudu, jenom s tím rozdílem, že zatímco u soudu se odvoláváme od jednoho soudu k druhému, tak tady se opět odvoláváme neboli podáváme takzvaný rozklad zase k antimonopolnímu úřadu. Tomu se říká druhá instance a tu druhou instanci už tvoří samotný předseda a v tom je tedy síla předsedy. Protože ten například potvrzuje nebo ruší soutěže o veřejné zakázky, včetně těch největších za miliardy. No a firmy a úřady pak netrpělivě vyhlížejí, jak ty jednotlivé případy dopadnou, jak dlouho budou trvat, čili jestli budou moci začít stavět a kdy. Jak má tedy vlastně ten úřad změnit ta reforma? Ta reforma míří právě k tomu, o čem jsme teď mluvili. Má pět bodů, kterým se říká pilíře, ale v podstatě ten boj, ty spory kolem té reformy se soustředují na dva. Ta reforma navrhuje, aby úřad do budoucna už nerozhodoval dvakrát ve dvou instancích, ale jenom jednou. Zastánci té reformy od toho očekávají, že se tím ta řízení a řešení sporů před antimonopolním úřadem zrychlí, zkrátí. Zatímco odpůrci říkají, že to povede k tomu, že nakonec budou jenom o to víc zahlcené soudy, ke kterým ty spory potom míří, když rozhodne antimonopolní úřad. Ale pravda také je, že i dnes, kdy úřad nerozhoduje jenom jednou, ale dvakrát, tak ty spory stejně končí před soudy. A kromě toho ta reforma navrhuje oslabit postavení předsedy úřadu a rozhodování o případech přesunout z něj na tříčlenné týmy, takzvané senáty. Podle autorů reformy je to v podstatě protikorupční opatření, protože říkají, že je složitější ovlivnit členy několika týmů než jednoho předsedu. Zatímco odpůrci reformy v čele právě s předsedou antimonopolního úřadu Petrem Mlsnou zase namítají, že takzvané monokratické rozhodování, tedy rozhodování jednoho člověka, je v Česku tradice a že předseda nemá jen tu velkou rozhodovací pravomoc, ale také jednoznačnou zodpovědnost za každé rozhodnutí. Takže po těch rozhodnutích pak nebude nutné hledat v jednotlivých týmech konkrétní úředníky a určovat, kdo z nich je nejvíc zodpovědný za které rozhodnutí, ale ta zodpovědnost bude jednoznačná. Ty jsi při tom svém pátrání narazil na to, že se současný předseda antimonopolního úřadu obracel na instituce, které mohou tu reformu připomínkovat. Můžeš to popsat? My jsme tu reportáž začali připravovat jako reportáž o reformě antimonopolního úřadu, o tom, kdo je pro reformu a proč, kdo je proti reformě a proč. A jak jsem postupně mluvil s lidmi, na které jsme se kvůli tomu obraceli, tak se tam opakovala jedna věc, a to ta, že ti lidé nezávisle na sobě mluvili o tom, že existuje zpráva s přílohou, kterou rozesílal předseda antimonopolního úřadu do institucí, které oficiálně posílají připomínky k té reformě. A že v té zprávě vyzval k tomu, aby podpořili jeho námitky k reformě.
Na čemž je zajímavé, že i tyhle instituce samozřejmě mají své případy před antimonopolním úřadem a záleží jim na tom, jak dopadnou. No a teď se na ně obrací předseda toho úřadu a píše jim: s reformou zásadně nesouhlasím. Nechcete do připomínek napsat, že také nesouhlasíte, a tady to ode mě máte napsané. Tak jsem se začal postupně obracet na lidi z těch institucí, kteří tu reformu připomínkují, protože stát na internetu zpřístupňuje připomínky k jednotlivým zákonům. A tahle takzvaná reforma antimonopolního úřadu je novela zákona o zadávání veřejných zakázek. Takže je k dispozici seznam 62 veřejných organizací, které tu reformu připomínkují. No a já jsem se jednak ptal lidí v institucích, které prostě jsou na tom seznamu. A kromě toho jsem v rozhovorech se zdroji dostal tipy, které mi umožnily ten seznam zúžit, až jsem se nakonec dostal k několika lidem, kteří mi potvrdili, že tu zprávu dostali, a taky jsem ji získal. Moje první myšlenka, která mi prostě tou hlavou prošla, když mi tohle to přišlo: co to je? Co to je, pro boha? Vždyť o nás rozhoduje. Rozhoduje o zakázkách, které mají pro nás jakoby zásadní důvod. To nevíte dne ani hodiny a bude o tom prostě ten úřad rozhodovat. To byl jeden z lidí, který ti popsal, jak na něj zpráva Petra Mlsny působila. Jeho totožnost redakce zná, ale s kreslením hlasu chráníme jeho totožnost. Jak to vlastně vysvětluje sám předseda Mlsna? Já jsem se Petra Mlsny například ptal, proč tu zprávu rozesílal takhle neoficiálně, tu zprávou v aplikaci WhatsApp a ne služební poštou. A on mi odpověděl, že WhatsAppovou zprávu nepovažuje za neoficiální, protože podle něj jen reflektuje diskusi, kterou antimonopolní úřad s těmi institucemi už stejně vedl. Jeho další odpověď si můžeme pustit. Nevnímáte jako problém, že se takhle obracíte na politiky nebo úředníky, jejichž případy buď můžete mít na stole už teď, anebo v budoucnu? V tom nevidím vůbec žádnou spojitost a souvislost. To je asi stejné, jako kdybyste novelizoval zákon o provozu na pozemních komunikacích, měnil bodový systém a nemohli se k tomu vyjádřit třeba policie České republiky, protože by případně někoho mohli v budoucnosti pokutovat. Vytváření takovýchto spojitostí mi přijde absurdní. A jestli ta připomínková místa, některá ty připomínky využili nebo ne, to už je na zodpovědnosti těch představitelů, které tyto instituce řídí. Ty jsi se také podíval na připomínky institucí, které mohou tu reformu vlastně připomínkovat, a porovnal si je s těmi, které rozesílal Petr Mlsna. Shodovaly se někde? Ty shody mezi těmi připomínkami, které jsme našli, přímo souvisely s tou zprávou v aplikaci WhatsApp, kterou rozesílal Petr Mlsna. Ta zpráva měla přílohu. Podle metadat toho souboru ji vytvořila místopředsedkyně antimonopolního úřadu Markéta Dlouhá. A v té příloze byly výhrady antimonopolního úřadu k reformě. No a když jsme je začali porovnávat s připomínkami, které do toho státního připomínkového systému vložily veřejné organizace, tak jsme objevili ty rozsáhlé až absolutní shody. Jak to zástupci těch institucí vysvětlují? No, většinou říkají, že to není mechanické opisování, ale že o té reformě s antimonopolním úřadem dlouhodobě diskutovali a připomínky antimonopolního úřadu obsali proto, že s nimi prostě souhlasí. Tak proč by je sepisovali znovu jinými slovy, a je na každém, aby si vybral, jestli takovému vysvětlení věří nebo nevěří. My si můžeme jednoho z těch lidí, se kterými jsi mluvil a který ti to vysvětloval, pustit. Byl to Ladislav Minčič, tajemník Úřadu hospodářské komory. Tohle jsou vaše připomínky. Mm-hmm. A ty žluté pasáže označují doslovnou shodu s tím materiálem antimonopolního úřadu. Uh-huh. A ty žluté pasáže jsou na 11 stránkách z 12 vašich připomínek. Co vás vedlo k tomu, že jste z toho textu antimonopolního úřadu tak rozsáhle kopírovali? Já bych to nenazval možná kopírováním, ale to, že přebíráme argumentaci, kterou považujeme za správnou. Jaké jsou ty Mlsnovy argumenty? Co mu na té reformě vadí? Petr Mlsna jednak označuje ta navržená opatření v reformě za radikální, brání se zrušení toho dvouinstančního rozhodování
a oslabení pravomocí předsedy. Říká, že není přesvědčen, že tyhle návrhy v reformě zrychlí řízení před antimonopolním úřadem a že budou fungovat protikorupčně. A tvrdí, že Ministerstvo pro místní rozvoj tu reformu předtím, než ji předložilo, neprojednalo nebo dostatečně neprojednalo s antimonopolním úřadem. V poslední době se zmiňovala reforma ÚOHS v souvislosti s digitalizací stavebního řízení. Můžeš vysvětlit, proč? Jednou z výhrad antimonopolního úřadu nebo Petra Mlsny proti té reformě je také to, že údajně Ministerstvo pro místní rozvoj předložilo reformu antimonopolního úřadu až poté, co antimonopolní úřad zrušil veřejnou zakázku na digitalizaci stavebního řízení Ministerstvu pro místní rozvoj, tehdy ještě Ivana Bartoše. Já jsem se na to ptal Ivana Bartoše, jestli tedy ta reforma byla jakousi pomstou nebo pokusem o pomstu Ministerstva pro místní rozvoj za tu zrušenou digitalizaci. A Ivan Bartoš mi dokládal na časovém příběhu té reformy, že to tak vlastně být ani nemůže, že v podstatě skutečně ta reforma má historii dlouhou asi 5 let a je v programovém prohlášení vlády z ledna 2022 a pak následovaly další události, po kterých teprve v září letošního roku byla zrušená ta digitalizace, takže se to dá vlastně vyloučit a odmítl i to, že by tomu mohlo být naopak, tedy že řekněme za koncem Ivana Bartoše ve vládě by mohla být jeho snaha zreformovat antimonopolní úřad, čemuž se antimonopolní úřad brání. Ono vlastně v minulosti už bylo kolem toho antimonopolního úřadu několik kauz. Například v minulosti se objevila fotografie Martina Peceny, tehdejšího předsedy, s tehdy ještě velkopodnikatelem Andrejem Babišem. O co tam tehdy šlo? V roce 2008 se v restauraci Autocentra Mercedes v Praze na Chodově sešel tehdejší předseda antimonopolního úřadu Martin Pecina s podnikatelem a pozdějším premiérem Andrejem Babišem. A řešili spolu úplně konkrétně zájem Andreje Babiše ovládnout přes jeho skupinu Agrofert jednu severočeskou zemědělskou firmu a zachytila je u toho kamera. Tenkrát jsme ty záběry z Chodova vysílali shodou okolností jako první my v České televizi. A to se ví takhle konkrétně, o čem se tam bavili na té schůzce? Ví se konkrétně, že šlo o firmu První Žatecká z okresu Teplice. A problém je v tom, že právě v době, kdy se Andrej Babiš s Martinem Pecinou takhle neoficiálně setkali, tak antimonopolní úřad tohle pohlcení firmy skupinou Andreje Babiše řešil. Nějaké kauzy byly spojené i s předsedou Petrem Rafajem. Můžeš připomenout, o co šlo? To bylo dokonce ještě mnohem větší než to pohlcení jedné firmy skupinou Andreje Babiše. Byl to rok 2019, kdy vypukla aféra, která souvisela s veřejnou zakázkou na vybudování nového systému elektronického mýtného. O tuhle zakázku bojovala česká skupina PPF a rakouská skupina Kapsch a policisté tehdy do odposlechu zachytili schůzky dalšího předsedy antimonopolního úřadu, kterým byl tehdy Petr Rafaj, a tehdejšího místopředsedy hnutí ANO Jaroslava Faltýnka, kteří se scházeli v brněnských hotelech a řešili spolu, tady se to ví tak konkrétně právě proto, že u toho byly ty policejní odposlechy, co má konkrétně antimonopolní úřad udělat, aby vyšel vstříc jedné z těchto dvou skupin. My si teď pustíme Radima Vaculíka, redaktora deníku Právo, a reakci Jaroslava Faltýnka z hnutí ANO. Na schůzce podle tvrzení policie mělo zaznít z úst pana Faltýnka, že je třeba udělat to, co chce společnost Kapsch. Následně měl Petr Rafaj Faltýnkovi říct, že od něj potřebuje přesné zadání, co má tedy v této věci udělat. Co říkáte těm podezřením kolem vaší osoby? Já k tomu neříkám nic. To policejní šetření ale nakonec bylo odloženo. Proč tedy vlastně došlo k zahájení práce na té reformě toho úřadu? Mělo to souvislost s nějakými těmito kauzami? Mělo to souvislost. Právě ještě v roce 2019 přišly 3 protikorupční organizace Transparency International, Rekonstrukce státu a Oživení s prvními návrhy té reformy a sami ještě dnes připomínají, že je k tomu vedly právě ty aféry, zejména tedy ta poslední aféra Petra Rafaje a pověst, kterou si v negativním slova smyslu antimonopolní úřad vydobil za éry Petra Rafaje.
Jak to teď vypadá? Bude se tedy ten úřad reformovat? Tak za prvé je otázka, jestli se to ještě do voleb v příštím roce stihne, a za druhé je otázka, jak to s podporou té reformy vypadá právě teď. Nový ministr pro místní rozvoj Petr Kulhánek, nástupce Ivana Bartoše, poněkud opatrně říká, že věří, že ta reforma nakonec může projít, čili že konec Ivana Bartoše ve vládě nemusí nutně znamenat také konec reformy. My si ho můžeme konec konců pustit, co řekl? Bude podle vás konec Ivana Bartoše ve vládě znamenat i konec reformy antimonopolního úřadu? To bych hrozně nerad. Já jsem pořád optimistou, protože pro veřejné zadávání ta reforma ÚOHSu je zcela zásadní. Ivan Bartoš mi řekl, že si myslí, že reformu stále podporuje víc než polovina ministrů vlády. A co řekl dál, si můžeme pustit? Pokud bude schválena pravděpodobně v nějaké osekané formě, která úplně nepůjde na dřeň toho řešení, které je v České republice potřeba. A co typují odpůrci reformy v hospodářské komoře? Tady jsou slova jejího tajemníka Ladislava Minčiče. Mohu si tipnout, jako tipoval bych, kdybych sázel, ano, na to, že spíš neprojde. To bylo téma Michaela Fialy. Michale, díky, že jsi přišel. Já děkuji. Jsme reportéři ČT. V pondělí na jedničce, v úterý v podcastových aplikacích. Dnes se s vámi loučí Adéla Paclíková.